Aloha, zdraví vás Nikolás a já vás vítám u mého úplně prvního i zároveň prvního videa ze série Shake and Fidget a bude to také splachování, dneska to bude double splachování na začátek a tímto rozjedeme s celou sérií, takovou pravidelnou sérii hry Shake and Fidget, budou z toho splachování, budou z toho let's play a novinky, jak už vidíte, nevím jestli někdo hraje pravidelně, tak jsem si všiml, já to většinou hraju na mobilu nebo na tabletu a tak jsem si všiml, že je nový update celého Shakeu, také už je to aj přehlednější o dost, no proč ne, konečně jako normální update, který se mně už líbí, už ho asi budu hrát jenom na tom počítači, na tom je to horší. Tak, pustíme se do prvního splachování, je to na světě 5, Tomas 11, díky kámo, je to od jednoho kamaráda. Tak se pustíme do toho, zakryju si oči a jdem na to. To nepadlo. Tak nic, není horší. Není lepší, pardon, není lepší. Měla inteligenci. Nevadí. Ne, se nechtěl, toto prodáme. Není lepší. No nic, tak já to střihnu a podíváme se na další účet. Tak jo, jsem zpět a máme tu druhou postavu, možná to youtubera znáte, Seatina. Je to můj spolužák, tak mi ho dal, on už nehraje. Tak mi ho dal a udělal jsem na něm auru a pustíme se do druhého teda splachování. Já si opět zakryju oči a můžeme jít na to. Rukavice mě padly. No, blbé. Nevadí, dáme to tam. No, takže já vám děkuji za slednutí tohoto videa. Doufám, že brzo vydám další, opět ze hry Shake and Fidget nebo z další hry, hraju jich spoustu. A já vám děkuji za slednutí tohoto videa, budu rád za každý like, popřípadě odběr a já se na vás těším u dalšího videa opět ze hry Shake and Fidget nebo z další hry se na vás těším, takže čau!